Dobrý den, jmenuji se Martina Vokounová a vítám vás u videa o aplikaci Včelka, která rozvíjí čtenářské dovednosti žáků. Jak můžeme Včelku využívat? Je to tedy internetová stránka www.včelka.cz, ze které si rodiče můžou stáhnout aplikaci do tabletu anebo používat online v počítači a také můžou projít diagnostikou čtenářských dovedností svého dítěte. Já jako učitel používám aplikaci Včelka v hodinách gramatiky, mluvnice a také čtení. Pracujeme s žáky samostatně, v malých skupinkách, nebo se potom točíme u interaktivní tabule a pracujeme individuálně. Pojďme se tedy podívat na stránky www.včelka.cz, kde si můžete také shlédnout několik cvičení v úvodu, přečíst si reakce rodičů a potom se přihlásit ke svému účtu. Po přihlášení už se dostáváme k nabídce. Já jako učitel vyberu cvičení do třídy a podíváme se společně na veliké množství krásných cvičení, která nám autoři připravili pro práci s dětmi, které mají dyslektické, dysortografické obtíže, ale celkově jsou to úkoly tak kreativní a motivující všechny žáky, že je opravdu práce s včelkou baví. Já už jsem vybrala cvičení na délku samohlásek, které ve třídě hrajeme docela často. Vyberu si, kolik chci položek, a ukážu vám, jak to cvičení vypadá. Toto cvičení je spojené se zvukovou nahrávkou, kterou si můžete přehrát pomocí reproduktoru nahoře. No a žáci jednoduše na interaktivní tabuli klikají na samohlásky, které jsou špatně zobrazené a třeba jim chybí čárka. Tak, potom si dají vyhodnotit a slyší zpětnou vazbu. Takhle pokračují dál. Když se vrátíme zpět k hlavnímu menu cvičení ve třídě, tak vidíte, že tu máme například i doplňování písmen, diktátové cvičení, řazení vět a tak dále. A já v mojí druhé třídě oceňuji nejvíc porozumění krátkému textu. To už jsme vyzkoušeli na tabletech ve dvojicích a někdy si můžete vybrat náhodný text nebo zakliknout, co byste chtěli s žáky číst. Zobrazí se vám potom krátký text a k němu otázky a možnosti, které mají žáci vybrat. Poté můžete vyhodnotit a v případě, že by žáci označili nějakou odpověď za špatnou, tak je aplikace nepustí dál. Prostě si musí text znovu přečíst a najít správnou odpověď. Dokud ji nenajdou, tak nemohou hrát dál. Takže já jsem náhodně zaklikala odpovědi. Vidíte, že některá tady byla správná, některá špatná. Mohu žáky odměnit a pochválit. A teď už se pojďte podívat, co včelka u žáků všechno rozvíjí. Takže kromě toho, že motivuje mé druháky ke čtení, také podporuje jejich soutěživost, pracuje s jejich smysly, protože některá cvičení jsou tam na rychlost a zapojují nejenom zrak, ale i sluch, orientaci v prostoru a také podporuje jejich kompetence, protože při skupinové práci je potřeba se domlouvat a řešit úkoly v co nejnižším čase. Já už vám teď mockrát děkuji za pozornost a také bych chtěla poděkovat autorům stránek www.včelka.cz za to, že mě dovolili upravovat jejich obrázky a také nahrát celé tohleto video o včelce. Děkuji vám.